Teď se nacházíme na dispečinku záchranné služby Praha. Tady takhle, to teď půjdeme do šatny. Tady můžete vidět, jak se jde do šatny. Co? Šatny zde. Tady kdyby tady nějak dlouho bylo noční, to tak tady si můžou i zahrát, když jedou k zásahu, dobře. Teď jdeme dál. Tady se pouští záchod. Tady je záchod. Teď budeme na dispečink záchranné služby Praha. A tady už je dispečink, tak tady zrovna, jaký jste dneska měli zásah? Hořelo a dáku Ačka, potom do, jak to je, UMA. Tak řekněte, co se teda děje, aspoň co vám telefonovali, jo? Hořící panelák, že jo? Ne, to ne. E máte tady. Jo, E. Dobře. Hlásili Ame ze hořelu. Hořelo v Americe, tam to mělo nástupiště hořelo a... Dobře. Ještě v matematice tam ve škole hořelo. Dobře, jdeme dál. Tady jsem takhle, takže. Tady mají pak takovou koupelnu. A je kuchyňka teda. Dobře.